Začneme neblahým výročím. Přesně před rokem si budoucí tatínek nainstaloval doma dětskou chůvičku a uviděl na ní svázaného, nahého 7letého chlapce. Roztočila se takzvaná kuřimská aféra s týranými dětmi, změnami identity, oklamanými úředníky a záhadnou sektou. První dvě aktérky případu stanuly v pátek před soudem. Pokračují Martina Kvašová a Michal Šebela. Zapomenout na to nejde, to zůstává pořád v hlavě. Od jejich příjezdu se život v Klokánku a naše péče a práce změnila úplně. Jsme vlastně nečekali, do jakého velkého rozsahu se to vlastně roztáhne a co všechno zatím bude. Přesně takhle to před rokem začalo. Videochůvička rozjela obrovský skandál týrání dětí a zároveň záhadu, které ještě ani dnes nikdo pořádně nevidí. Její první dějství se odehrálo v komoře kuřimského domu. Místo dnešních krabic tu loni Klára Maujerová svazovala lepící páskou svého 7letého syna. Na její příkaz jedl z podlahy. Byl to přetlak, já jsem takhle se nikdy nechovala k dětem. Lituji velmi toho. S bratrem Jakubem a 13letou Aničkou bez identity končí týraný Ondřej v zařízení Klokánek, matka ve vazbě. Z rodinné skládačky jako první vypadává Anna, z Klokánku brzy mizí. Po měsíci se už i s identitou objevuje na českém velvyslanectví v dánské Kodani, jako 34letá Barbora Škrolová. Za dalšího půl roku jí co by 13letého Adama nacházejí policisté v Norsku. S oholenou hlavou a medvědem v ruce putuje v Česku do vazby. Mně přijde, že toho je málo, ale že čím víc toho budu vědět, tím více souvislostí budu moci nacházet a objevovat nové věci. Do případu se s vervou pustili soudy i policie. Ta už ukázala na 6 lidí. Další se průběžně vynořují a mizí. Herec, dramaturg, šéfredaktor Literárních novin, mravenci Hnutí Grálu, sekta kolem Josefa Škrly, který se stále drží mimo děj. Možná právě on hýbe kolotočem měnění identit, propůjčování dětí na falešné testy DNA, jejich ponižování a mučení. Evropa nic podobného zatím nezažila. Pokud se ukáže, že takto ta skupina funguje a zatím to tak vypadá, tak opravdu znaky velmi tvrdé sekty to naplňuje. A tento týden už padl první rozsudek. To, že se Barbora Škrlová vydávala za někoho jiného, jí soudci odpustili. Stejně tak i teď je Kateřině Maujerové, která ji před rokem do Klokánku přivezla. Lhali, ale ne v úmyslu Klokánek podvést. Lhali, protože jim k tomu pomáhalo jejich přesvědčení. Obě hned přitom putovali znovu do vazby. Tentokrát kvůli samotnému týrání. Hrát se přitom bude o vysoké tresty. Kateřině a její sestře Kláře hrozí 12 let, Škrlové až 8. Jestli je Barbora oběť nebo viník, na to zatím justice neodpověděla. Byla v podstatě vylákána z Norska sem do České republiky pod žádostí o svědčení a tady byla uvržena do vazby a v té vazbě je podle mého názoru naprosto nezákonně. Kuřimská kauza otevřela několik dalších horkých témat. Nebývalý únik informací z policejních řad nebo ochrana obětí, v tomto případě dětí. Ukázalo se, že právní stát je v některých momentech bezzubý. Klokánek tak pro jistotu malému Ondřejovi a Jakubovi zakázal televizi, prarodiče a donedávna i vlastního otce. Snažím se myslet na budoucnost a tak, aby se měli kluci co nejlíp a aby vlastně ty hrůzy, co se jim přihodili, aby si to nepřipomínali a aby si na to vůbec nevzpomněli. Jsem tady vystavil pochybnosti o tom, zda tedy to chování domova nebylo jakoby v úvozovkách přecitlivě, jakoby tedy hra na jakousi detektivní službu. Dům v Kuřimi, ve kterém Klára Maujerová týrala svého syna, má teď novou fasádu a nové obyvatele. Před měsícem si ho pronajala rodina z Vysočiny. Temnou historii domu a této komory, kde byl Ondřej mučený, se dozvěděli až z České televize. Když jsem se mezi hokejem díval na ČT24, tak tam byla nějaká nová reportáže, padlo nějaké další obvinění a v krátkém sestřihu tam byl vidět tenhle ten dům, tak mě to nedalo, říkám, to je ten náš dům. O historii domu realitní kancelář mlčela a mlčí dnes i 18-tisícové město. O kauze, která je navždy spojena s jeho jménem, se tu nemluví a otazníky i po roce zůstávají. Jde o pedofilii nebo náboženské zvěrstvo? Je jeho hlavní hrdinka blázen nebo vše organizující modla? Jisté zůstává jedno. Celá aféra vyplula na povrch jen díky nevědomosti tyranů, co vše dokáže odhalit dětská chůvička. Je ve skříni, i když jsou tady všichni sousedi už daleko, teďka tak to zapojovat nebudu.